Budova Domu dětí a mládeže na Františku je v rekonstrukci. Zájmové útvary jsou v činnosti i nadále v náhradních prostorách. Některé kroužky působí přímo na školách a na další kroužky se děti schází v náhradním prostoru v přízemí nového bytového domu v Lobči. My jsme navštívili výtvarný kroužek mladších žáků, na kterém se děti schází každé úterý ve dvou skupinách, od 15 hodin nebo od 16.30. Dívky a chlapci právě vyráběli velikonoční zajíčky. Výtvarný kroužek vede Vlasta Volejníková, která s dětmi nejen kreslí a maluje tradičními technikami na papír, ale dopřává jim, aby výtvarně vyjádřili své skryté možnosti nejrůznějšími způsoby. Pracují s hlínou, lepí, vystřihují, objevují nové materiály, ze kterých lze tvořit. Kdo by měl zájem o práci ve výtvarném kroužku Domu dětí a mládeže Duha, může se přijít podívat na kteroukoliv schůzku v úterý odpoledne nebo zatelefonovat na číslo 213 95. Kroužek je určen pro mladší žáky od 1. do 6. třídy. Nově začíná pracovat také kroužek výpočetní techniky pana Macáka. Scházet se bude zde v bytovém domě v Lobči každé pondělí a úterý. Bližší informace získáte na telefonu 213 95. Dům dětí a mládeže Duha v Kralupech nad Vltavou děkuje akciové společnosti Kaučuk za příspěvek ve výši 50 000 korun.